ještě prozradíme jméno vítěze na logistu mezi muži a tam je ještě jedna speciální cena, týká se jenom té mužské kategorie. Vítěz na logistu totiž získává právo startovat na mistrovství České republiky v long driveu nebo v longest driveu a to se uskuteční v červenci, myslím, že 9. července v Praze na Motole nebo Motole. Čili tenhle ten bomber si to bude moct rozdat v délce driveu i s těmi dalšími bombery v rámci České republiky a jmenuje se Pavel Vaculík. Tak, Pavel Vaculík to dneska nadoval nejdál na P9 a ještě tedy skončil samozřejmě na P9, což je podstatné, což je důležité hledisko. Získá tedy možnost účasti na tom mistrovství republiky. A Pavle, já se jenom zeptám, jak dneska mohl ten drive být dlouhý, tak zhruba, jak se to daleko od týmu, tady na televize? 80 metrů. 80, což je fajn, ale myslím si, že by to jako vůbec nestačilo v tom Motole. Tak jste schopen ještě delšího driveu, jak máte třeba nejdelší drive, jestli ho máte změřený, nebo aspoň podle oka? 280, 290 metrů. Takže budu muset potrénovat. No už to bude, ale budeme muset trénovat, takže dámy a pánové, gratulace, Pavel Vaculík, Kristýna Hlaváčková a také Robert Hoffman, to jsou ty, kteří vyložení soutěží.